Dáme, zkusíme novou hru. Uvidíme, jak to půjde. Slunce zapadá nad římskou říší. Násilná rebelie. Není tam čeština k tomu, ale... Bot, welcome to Domina. If you don't wish to appear as a gladiator, then please type no. Dobrá, pokud se nechcete objevit ve hře jako gladiátor, tak napište vykřičník no. Křičník no. Je na to čeština na tohle? Abychom to hráli rovnou třeba v češtině? Jsem se nepodíval. Nebylo nic nalezeno. OK. Zariedle, vítej. Tak. Císař se bojí. Jedle, je na to čeština? Víš, či je na to čeština, či na to čeština není? Asi není, co? Císař se bojí vzpoury a tak se pokouší rozptýlit populaci s obrovským nebo s největším gladiatorským šampionátem, který říče kdy viděla, a slibuje nepředstavitelné odměny v podobě mincí a slávy. Císař doufá, že oživí obchod a znovu staví vládu práva. OK. Dobrá, blablabla. Prosím být tutorial. Nebo to máme chat. To bys kecala, zkusíš pohledat. Já myslím, že není. Teď jsem se koukal na překlady her a tam nic nebylo. Teď asi ne. Dáme normálně, OK. Tak, vy tu hru můžete pauzovat. Co jsem pochopil teda zatím? Tak vlevo, teda úplně nahoře. Já nevím, kam dáme kameru, asi doprava je zatím dobrý. Tak nahoře máte mince. Za ty kupujete různé věci. Jednak můžete platit svým gladiátorům a zvyšovat jim spokojenost. Jednak kupujete upgradey, co se týče vybavení. Jednak je za to i léčíte a kupujete technologie v podstatě. Vylepšujete různé věci. A dají se používat i k obchodu na trhu tady. Voda a jídlo myslím, že slouží v podstatě k udržování jako života vašich gladiátorů, v podstatě suroviny, že jo, konzumní. A víno slouží v podstatě jako úplatná surovina, to znamená, jednak si můžete uspokojovat svý gladiátory a jednak tady tyhle ty dva joudy, kteří jakou mají funkci. No jednak můžou převzít patronát některým s gladiátorem, což budou platit výdaje na něj, jednak můžou uspořádat exibiční zápasy, což si tam můžete taky něco vydělat na tom, jednak se k ním pojí různý náhodný události ve stylu, já nevím, a la FTL nebo z různých podobných her, kdy se vám objeví nějaká věc a vy musíte vybrat jednu z možností. Nazdar Dýmne. A třeba tady legát, tak ten vám umožňuje verbovat gladiátory. A tenhle myslím, že je otroky nebo něco. Prolečte si pár stránek, bohužel nic. No, se nedá nic dělat. Takže to jsou taky vaše hlavní postavy. Tohle myslím, že jste asi jako vy, jako Domina. A vpravo nahoře vidíme, kdy bude další bitva. To znamená, kdy tihle naši tři gladiátoři půjdou znovu do bitvy. A days left je, jako kolik zbývá dnů, jako do čeho? Možná do konce šampionátu asi. Možná do kdy to musím dohrát, že jo? Tady, pokud jsem pochopil dobře, tak tady je asi ten šampionát jako takovej, kdy bojujete v podstatě s bossama, víceméně, řekněme. Jsou tam silnější gladiátoři než v normálních tady bitvách, se kterými se budete setkávat každodenně. A postupně asi odemykáte tyhle požehnání božský, nebo boží, nebo bohů, požehnání bohů jsem úplně nepobral. Získáváte, možná to musím dát na to, nevím. Získáváte různý bonusy, třeba stamina se obnovuje o 50% rychleji. Jo, aha, tady. Place discard on an entity and to recover applied cards. Takže jako to dám na něho. OK, dobrý. Takže to dáme na něho.
Pohodě, tak to je fajn. A tady máme doktora, ten vám, to je v podstatě takový technologický strom, kdy zkoumáte různý jako tady třeba tohle z toho Nimble Stance, bude to stát 23 zlatáků a to vypadá jako 4, takže 4 jako, myslím, že dny asi to trvá, kdy gladiátoři budou vždy běhat a vyžadují méně staminy k tomu. Takže ideální asi tohle z toho. Možná ideálně je trénovat furt, a já jsem tady našel někde permanentní trénink. Kde byl permanentní trénink? Tady totiž tady trénujete, oni trénujou, mám takový pocit, náhodně nějakou z těch, nějaký z těch atributů, kdy přičemž vy můžete jakoby si tady upravit preferenci asi. Increase base defense points. To je asi jakoby pravděpodobnost toho, co bude zkoumat dál? Nevím. Tady je vybavení, tady můžete upgradeovat vybavení u každého toho gladiátora. To znamená, vlevo máte, můžete prodat věci, když kliknete levým tlačítkem myši. A to znamená, dostanu 3 zlatáky a jsou tam nějaký staty na té helmě, je tam plus 9 obrana, je tam 5, má to 5 kilo, což asi bude ovlivňovat pohyb, nebo staminu, jako celkově asi. A 4500 HPček a když zmačnu pravý tlačítko, tak se to vylepší na obranu 12 a bude lehčí a bude mít víc HPček. Já mám aktuálně obranu 11, 3 kila, 5500 HPček a tak dále. To můžete tady vždycky najít na každou z těch věcí a upgradeovat jí. Takže třeba můžeme teďka upgradeovat na nejlepší tělensty. Ten pancíř jich kolenou. Tady má dřevěný gladius, tak to jako chce pořádný gladius, tak můžeme koupit normální gladius, jo. Jinak jako vybavený docela jako dobře, jako úplně blbě vybavený chlapec. Kde byl vzakrát ten automatický trénink? Nemusí se to zkoumat prvé. Unlock the Retiarius, to je nějaká klasa, myslím, že Murmilo, jo? To jsou klasy různý. Vy totiž, když máte takhle základního, to myslím, že on otroka, tak si můžete pak vybrat, jakoby do jaký třídy bojovníka ho budete chtít trénovat. V základu jsou, myslím, že tyhle ty tři, jo, Murmila, Thrax, nebo Thrax a Retiarius. Tohle si můžete vybrat s tím, že tohle základní to můžu vždycky a tyhle dva musím vyzkoumat v těch technologiích, přičemž tyhle 4 jsou až v nějakém DLCčku, který teprve někdy jako se objeví. Do té doby on je jenom otrok. A s otrokama, co jsem tak nějak pobral, se pojí různé události typu prodej, propust, poprav a takovéhle věci, takže možná je dobrý si čas od času nechat nějakého otroka jen tak jakože plonkovýho, abyste měli možnost nějak s ním naložit, protože tihle legát a magistrát, ty mají nějaký temperament, v podstatě jakoby náladu, jakou mají teďka aktuálně, a vy můžete vylepšovat vínem, ovšem jako úplatkem, ovšem to víno, to množství, to neustále s každým dalším úplatkem se navyšuje. Tady vidíme, že ten magistrát mi umožňuje koupit otroky, dokonce mi umožňuje prodat tajemství asi na toho legáta. Můžu ho vydírat, když mám na magistráta to tajemství zase asi od legáta. Můžu s ním uspořádat exibiční zápas a můžu mu navrhnout, aby se stal patronem nějakého gladiátora, což bude mít za výsledek to, že bude platit náklady na něho. Nevím, jestli tam jsou ještě nějaké další věci, ale jsem tak pochopil. To podobný platí tady. Tady můžu prodat tajemství magistráta, vydírat ho. Je škoda, že to je jinak seřazený. Taky proč? Ale nic. Myslím, že to je velký častý misklik bude tady. Tady můžeme kupovat gladiátory naopak. To je docela fajn, protože tady nejsou zase tak blbí gladiátoři. Nevím, jestli má cenu kupovat hnedka. Opravdu
nevím, ten postup. A heleme se, ono to funguje, tady jsou jména. Je tu Daniela a je tu Demon Master, naši gladiátoři. Koho koupíme? Já úplně nevím, na co koukat, co je ten hlavní, jakoby ten ukazatel, jako ve stylu, jo, to je dobrý gladiátor, ne, to je blbej gladiátor. Jediné, na co já koukám, je vedle těch HPček, jak má 104 ze 174, tak v závorce level 10, tak na to já koukám. Podle levelu já je beru. Pak je tam teda spousta ještě různých, jako je tam dost ukazatelů na to, že ty boje probíhají víceméně automaticky. Myslím, že tam jde něco vyzkoumat ve stylu, jakože můžete ovládat ty gladiátory, ale víceméně to probíhá všechno automaticky, tak je tam dost ukazatelů různých, tady třeba, že helma absorbuje 60 HPček, zbroj 62, obrana zase, že má 67 a tady má nějaké level obrany a kolik, že má útok, level útoku má 20 a poškození dělá 51 a agility level má 9, moc věcí. Takže Daniel má větší level, je 10, tak koupíme Danielu. Tady třeba AI difficulty, což je jakoby obtížnost umělé inteligence 39, tak to jako úplně nevím, co znamená. Možná jakože když to bude na ten autokombat, na ten automatický souboj, takže je lepší zřejmě. Takže koupíme Danielu za 215 peněz. Já nevím, kolik peněz si člověk musí nechávat jako minimálně. Hele, to je, hrajeme to poprvé, objevíme, odhalíme. A dobrá. Tady můžeme přepínat i mezi jednotlivými. Danielu dáme trénovat. Počkej, kde je Daniela? Můžu? Changing a man's name could be bad for... to může změnit morálku. Dobrý, tak ty si necháme, ty, co jsou pojmenovaný. A ty noví budou... Tady je Daniela, ty noví budou... Ještě vyléčíme, tak. Agilitu ti zvedneme, asi. Increase training to improve speed. OK. A sílu. Trochu. Uvidíme. A všem dáme minci. Budeme... Ten nespokojený otrok, tomu nic nedáme. A všem gladiátorům dáme minci. Tak, tady máte. Chásko. A asi to můžeme pustit s tím, že Daniela teda všechno... Musí vyléčit za pět dní jako nějaký turnaj, či co, tak uvidíme. Nebo turnaj, zápas. Tak, my jsme vyzkoumali technologii. Jo, tady. Umožnit automatický trénink gladiátorů. Výborně, tady to je Nimble Stance. Můžeme Mind Control. Tak zkusíme to Mind Control. To je vlastně, vám to umožní ovládat ty... přímo ovládat jednoho gladiátora na poli, na bitevním poli, tak to je zajímavý, protože já jsem to zatím hrál všechno jenom automaticky. Tohle jsem neskoumal. Ten bílej progress bar tady nahoře, to je trénink, jak trénuje. Samozřejmě u někoho, jako je ten otrok, který je velmi základní typ, tak je rychleji, když to u někoho víc vytrénovanýho, to je pomalejší. Tak, máme před sebou první zápas. První zápas hostuje magistrát Jorach Aelius a Aelius. Nevím k čemu ještě, to je jako vztah náš s ním, ale nevím, jaký to má. To je tenhle možná? Je to on? Nebo jsou jiný magistráti? Za vítězství dostaneme 115 peněz, 88 vody a jednoho asi gladiátora? Nebo otroka, nebo co to je, možná gladiátora. Můžeme se vzdát, účast nás nic nestojí, tady si vybereme pak, koho chceme, tady teda no mind control, takže nemůžu používat mind control, asi, nebo já to ještě nemám vynalezený vlastně, jo. A ten typ se vždycky, tady je typ hry, typ souboje se volí náhodně, vždycky to se tam generuje, jak nějaký kolo štěstěny. A je to jeden proti jednomu v podstatě. Takže tady máme Stream Elements. Oh shit, Stream Elements. A je Stream Elements na levelu 10. Má 191 HPček.
My si vybereme gladiátora, my si vybereme toho nejlepšího, kterýho máme. Což je tady Decimus. Pravděpodobně. Můžu vybrat jenom jednoho. On má 191 HPček a bude dělat 56 damage, když to Decimus má jenom 145 HPček a bude dělat 60 damage. Danilo, ty jsi na tom jak? Ty máš víc HPček a budeš dělat víc damage. To je docela dobrý. Hele, Danilo, možná půjdeš do boje proti Stream Elements. Já si úplně nejsem jistý, jestli, ale náhodou někdo nezahyne tady. Je to dost možný. Tak, my můžeme odmítnout, což nám zhorší vztah. A nebo můžeme přijmout. Tak přijmeme, uvidíme. Já jsem ještě moc nevybavil, jsem je měl víc vybavit. Čtyři, odpočet s římskýma číslicema, to je taky něco nevídaného. Dobře, Danielo, pojď, Danielo, sejmi ho, jo, sakra, schytává to. Dobrý zásah, Daniela. Bacha, Daniel, ještě jeden zásah je po tobě. Vyhni se, ne. Tak jo. Rip. Tak. Asi investujeme trošku něco do výbavy, no. To jsem trošku utratil víc, než jsem chtěl. Stovku. Yikes, to jsem nechtěl. Tady mě máte, že tady není ten level ukázaný. Nebo je? Kde je tady level ukázaný postavy? Už to byla rychlá účast. No jo, no co se dá dělat, Danielo, no. Ten má dobrou výbavu, tomu... Ten má super výbavu, tenhle ten Decimus. Akorát má strašně málo HPček, já jsem se bál, že o něj přijdu, no ale... Evidentně... Ještě vyupgradujem ty... na rameníky. Okay. Máme 571 peněz. Má smysl si koupit novýho gladiátora. Nevím. To je dobrý, v Rim si mě ještě nezahubil. Raději tady než tam, no. Hele, Daniela je tady. Daniela. Ona to bere asi jenom ty, který chatujou možná. Jsou tady furt ty dva stejný. Daniela a Demon, tak nevím, jak si to. Nebo možná jenom náhoda. Hele, Daniel je level 20, ale tohle to. A dává jenom damage za 37 HPček. Jak se tam dostaneme? To je automaticky. Přijdu na mizinu dřív, než se někam dostanu. Pět výher, jedna prohra. U mě se to velmi rychle změní. Technologie bude za chvilku vynalezená. Za tři dny nás čeká nový souboj, tak běhání automatický nebo neustálý. Tohle jsme měli co? Stamina. Co je stamina v podstatě? To je potřeba k běhání, ne? Asi. Tady je trh, tady si můžete nakupovat suroviny, jakožto jídlo, vodu a víno a taky je prodávat. Nevím, prodej je velmi, mi přijde nevýhodný. A můžete, můžete... můžete najímat i zaměstnance, to jsem nevěděl. Bart zvedá morálku. Edukátor, OK, provide oběti bohům, Ludus upgrady, snižuje cenu na upgrady a suroviny, léčí gladiátory, to se mi líbí, Medicus.
budu potřebovat. Mně se stále, jak jsem to hrál včera nebo předevčírem, že se mi nestihli léčit. Ale přidává 4 jídla za den. Koupíme barda, ten bude zvedat morálku. Kde bude? Tamhle. Jsou tady v těch mezi těma sloupama. Super. A další souboj teda. A bude to jeden proti jednomu, level 16. Systém 115, peněz 88 jídla. Tak, Danielo, repete. kolik že dělá damage? 40. A má HP 174. Se na tom tak podobně. Hele, já pošlu tohodle Decima teda. Elitní, je to štít. Já myslím, že on je byl bývalý elitní románský centurion, ale to je štít. Dobrá. Click to select, deselect. Oh, já ho můžu ovládat, ale já na to potřebuji ovladač. Jak se to ovládá? Klávesící. Dobrý, necháme to na automatu a já se to pak vyzjistím po souboji. Jestli mi umře další, tak to nebude dobrý. Dobrý zásah, ale nic. Aho, 54. Oh shit, teď dostáváme. Yes! Decimus ho zdecimoval. Výborná práce, Decime. Karta stamina. Tak, počkej, vyléčíme tě. A já jsem si chtěl, otroka jsme získali, ok. Game options. Tady je ovládání. VASD. A jsi tam, AV, tobě? Počkej, to byl ty. VASD. Koně jsou tu? What? Můžeme se vzdát Gčkem. Běh je shift. F je hodit. E je použít. A space je roll. A čím se bojuje? A tak je left, defend je right. OK, to by šlo. Můžu zapouzovat uprostřed souboje? Asi vyzkoušíme. To je Šunka. To je Šunka fit je tu. Fakt, že jo? Nazdar, Šunko, vítej. Si tě necháme, jako případně, když tě budeme chtít popravit, tak si tě necháme, abychom tě mohli popravit, hele. Tak, my můžeme uspořádat i nějaký exibiční zápas, ale já bych ho nejradši prvé vyléčil, toho svýho. Uvidíme. A tak Šunku bychom mohli, má cenu ty otroky vůbec jako házet jakože to, jakože gladiátory, protože mi přijde, že to je jako naprd. Protože než je vytrénujete, tak to spíš koupím nějakého gladiátora už jako hotovýho. Co? Můžeme prodat Šunku. Že když se tady kouknu na gladiátory, tak za 202 mám Rutilius. Proč mi to tady hází tohle jméno? Ale to už je na 6. levelu. Počkej, za 202 na 6. levelu. To jsem předtím koupil na 20. levelu už. Já můžu s těmahle jít do boje. Jsem všechny vylepšil. Dobrá. Dobře trénuješ? A vypadá to jako, že se snažíš, no tak. Tak uvidíme, no. Stojí to něco? Výbava ti bude něco stát. Ti dáme zatím v obyč výbavu, takovou šajze jenom, aby se zase jako nepomluvil. Tak. Základní výbava pro Šunku. Šunka z Palestíny. Šunka palestinský. Dáme ti zlaťák, abys byl potěšen a trénuj. A já můžu uspořádat exibiční zápas. Má to smysl? Za čtyři dny je normální zápas. Já nechám trénovat. Nazdar Norte, AV i tobě. Tak uvidíme. Jo, ježiš, technologie neskoumám vůbec žádný. Tak, cílený útok. Gladiátoři můžou zautočit na oponenty na oponentovou levou nebo pravou stranu, když
jsou tváří nahoře nebo dole, což je, a mířit nahoru nebo dolů. No prostě můžou vybírat útoky, ok, cílený nějaký, výhodný, dobrá. Nechci spoilerovat, ale šunka bude na plátky. Jo, to je mi jasný, já jsem si šunku chtěl nechat jako na prodej nebo na smrt nebo na něco, ale tak... Oh shit, Northampton přišel a hnedka nás tady vyzývá k souboji na levelu 17, Northampton. A je... Pošleme šunku na popravu. Ne. Hele... Ty jsi na tomhle streamu nový, viď? Není. Level 17 a dělá 46 damage. Daniela dělá podobně, ale počkej, kolik máš HPček, Norte? 184, to je dost. Tam hodím decima. Decimus... Ty máš nějaký plugin na jména chatu? Ano, to je přímo v tom, to je přímo ve hře. Pff, to jsi nevěděl, to je přímo ve hře. Tak, Decimus, a já půjdu ovládat Decima. To bude sranda. Accept. A je. Norte mrtev! Koho jsme získali? Demon Master, vítej u nás, Demone, vítej v naší gladiatorské aréně. Dual Wield Master. Tak, Decima vyléčíme. Decimus budu asi já. Tady normálně, Game Options, tady Twitch, enabled. A můžu brát gladiátorský jména přímo z chatu. Můžeme i hlasovat na události, tak to tam zadáme, abyste hlasovali. A pak jsou tady různý jakoby prosaby, jenom ty jména, což je kravina v našem měřítku tady. A ještě tady můžu aplikovat, koukám, že jakoby vykřičník hrdina a plus donatovat byty, no, tak možná nějaký podplácení streamera. Tak. Koukám, že tu hru neumím hrát ani z jedné strany. Oh shit, hlasujete. Takže magistrát se dokotrcal ožralé do mý vily a požaduje děvky a víno. Za prvý dáme mu děvky a víno, za druhý navrhneme mu, aby si lehl a vyspal se, za třetí se s ním opijeme a budeme sdílet děvky a víno, a nebo za čtvrtý mu navrhneme, aby šel domů ke své ženě a vyspal se. Takže vykřičník 1, 2, 3, 4. Dva hlasy pro tři. Já možná dám větší dobu na hlasování, abych to stihl přečíst. Takže se vožereme a budeme spolu sdílet chlast a děvky, jo? Nebo víno a děvky. Oh shit. OK, dobře. Jo, a já teda si můžu vybrat ještě, já nemusím dát na vaše rozhodnutí. Dobrá, no tak jo, tak vybereme tohle. Magistrát se zasmál a potěšen, že bude mít nějakýho kumpána v tom chlastání. A je, dlouho do noci jsme tam byli, což nám zvedlo s ním jako trošku vztah, takže dobrá. 5 dní do dalšího zápasu. Tady máme dva nový otroky. Nebo novýho, Demona máme novýho. Což nevím, jaký smysl má teda opravdu ty otroky jako nějakým způsobem trénovat. Sežralo to víno? Nesežralo, 80 máme furt. To by tam muselo být jako vyloženě asi napsaný. Ne, to je jenom událost, víceméně tyhle události jenom ovlivňují vztah s těma jednotlivýma postavama. Případně osud otroků ovlivňují. A nějaký možná další určitě věci. Jedle 2000.
Hele, mě můžeš klidně prodat. A no, já si chci nechat nějaký, co jsem tak jako zjistil, tak je dobrý si nechat nějaký otroky, jakože plonkový, protože přijdou nějaký situace, kdy musím někoho popravit, propustit a takovéhle věci. Trocha backseat gamingu hned na začátku hry se vyplatí rozdělit víno mezi legát a senátora, máš pak lepší bitvy a víc odměn. Okay, to jsem dělal v té zkušební hře. Hele, tady by jim backseat gaming nevadí, tady není žádný příběh nebo něco, klidně mi raďte, co je ideální nebo tohle. Kdo ví. To jsem dělal v té hře, co jsem hrál, no. Teďka, co jsem měl rozjeto před streamem. Jedle 2000 na nás jde, level 18. Já na tebe pošlu decima, zase má to výhodu, že jim pak můžeš přiřadit jiné specializace podle toho, co potřebuješ. To musela být fajnovaná, když jsi sličná domina. Jo, vidíš, vlastně já jsem domina. Tak jsem tam měla děvky nějaký, no. A Řím, no. Samozřejmě předpokládám, že s těma soubojema oni levelujou nejvíc, jo. Jenže já tam nemůžu poslat jako Danielu, ale můžu. Já, když to budu ovládat já, tak já bych to teoreticky mohl zvládnout. Co on má? Jedle. Můžu ho nějak jako vidět? Wooden Gladius. OK, možná má síť? To nevidím asi. 195 HPček, což je docela hnus a dává pecky za 47. OK. Tak pošleme Danielu po druhý dneska. Tohle má dřevěný Gladius do prkínka, já ti musím koupit nějaký pořádný. Co ten Thanasius? Oh, level 10. On má, já jsem mu omylem koupil tu kamu, jak se to vyslovuje. To byla drahá, 60. Pošlem Danielu, zkusíme. Danielo. okay. 140 peněz, 95 vody, 2 vína. A jeden otrok. A je, jdem na to. Bez jediného zásahu Daniela zvládla. Bart 386, vítej otroku. To je docela easy s těma, teda je to dost jednodušší, když je ovládáte ty gladiátory, než když jsem to hrál, já zkuším mě včera furt jenom na autobitvy. Takže já vás musím, ježiš, další bitva za 3 dny. Počkej, musíme vylepšit. No, voda je dobrý ty otroky taky prodat nějaký, hele, já prodám toho ploty a možná. I když tady už je vylevlovaný, ty bláho. Dímone? Ne, nebyl, necháme si to zatím dobrý. Třeba výzvu ovládej tebe, no ježišmarja. Počkej, vybavení. Decimus, ten je v pohodě. Daniela, no ty potřebuješ pořádný lepší meč. Tak dáme ti Gladius. Co vybavení? Tyhle lepší nárameníky. Helmu. Sukni. Nějaký nákoleníky. Podkolenky, tak podkolenky tady máš lepší. Měla bys trošku víc asi obranu ještě levelovat. Když nevím, jaký význam to má. Takhle chápu. Možná takhle to dáme. Co já vím. A k čemu je meditace vůbec? Meditation provides greater AI attack efficiency. Jo, to poskytuje větší nebo lepší efektivitu, když bojuje umělá inteligence. Jak to probíhá, když třeba budu mít 4-3, protože můžete bojovat i ve 3 gladiátorech tam. To ovládám všechny 3 naraz, jako třeba v oklosu, anebo ovládám jenom jednoho a ty další jsou umělá inteligence. Šunka Fit z Palestiny. Šunka palestinská. Tady asi nemá smysl něco tady takhle jako. Tohle je úplně na minimum, dobrý, tak to tak nějak vyrovnáme. To je v pořádku, to ti necháme, ty stejně teďka bojovat nebudeš, to nechci. To budeš hrát jen za jedno, OK. Dobrá. Thanasius, ty jsi, myslím, že vy to vylepšený, zatím ti nic lepšího kupovat asi nechci, Thanasie. Tak, Decimus, to je nějaký. V tom celku napravdu si můžeš najmout 3 zaměstnance, jo, já jsem už koukal, mám barda. Lepší zítkováře, medika.
Kovář jim opravuje zadarmo a vylepšuje zbroj a medic léčí. No, medika jsem chtěl, ten byl ještě dražší trošku, tak to jsem, tak jako vezmeme medika teďka. Protože to se mi stalo, když jsem to hrál sám. A možná můžeme vzít rovnou toho kováře, ne? Když jsem to hrál sám, takže jsem nestíhal je léčit. Tady Faber, asi že, inexpensive. Jo, yeah, ok. 75? Dobrý. Jenom 3 můžu najmout, nemůžu jich mít víc. A úplně nejdřív jim vylepší meditaci, což jim vylepší úroveň AI, pokud nemají 100% AI, tak jsou úplně zbytečný, když je nekontroluješ. Ok. No počkej, 100%, to není 100%, nebo to je na levely. Když na několik než, tak mám další menu, ok, ok. Tak ten má docela vysoký tohle. Decimus má hodně vysoký level. Ten má strašně malou obranu. Chtěl zvednout asi. Nevím, to se tím asi to je dobrý. Alebo to je jako vyjádření v procentech. Tak, máme tady kováře. Automatický upgradey. To jsou další jako vylepšení, jo. Vylepšit pec. Vylepšit kovadlinu. Plány štítů. Plány helm. Plány zbraní, zbrojí, autoopravy, vyhodit, ok. Automatické upgradey, 30 zlata, bude trvat 10 dní a 10 vína. A jinak mi to nic stát už nebude. Level 100 je u meditace maximum. Aha, ok, ok, ok. Bard, píseň Venuše třeba. Ježi, ono to něco stojí, počkej, musím koukat. Auto healing, jasně, antibiotika, wow, dobrý, tak to zatím necháme bejt asi. Kurňa, je tam docela dost věcí, no, je tam docela dost věcí. Tak, trénujte, trénujte. Hambaláda jde proti nám, a je, level 13, to dáme, jak nic. 4 na něj můžou jít. A balado. Mnoho tvých gladiátorů proti jedné ubohé duši. Tak vezmeme víc, protože XPčka a levelování. Šunka, Daniela. Vezmeme všechny. Že jo? Otroky necháme doma. Jo, takže můžu ovládat, že si já nechám ovládat Šunku, pač ten je nejhorší. Je mi líto, ty, a takovou odměnu ještě, 318 peněz. Jo, to víno těm hostům, jo, nebo těm magistrátům, legátům. Hele, asi jsem měl dobrý děvky, no, na tom večírku. Jo, oni mají buďto síť, kterou hodí a ten gladiátor je pak nějaký, jakože se s ním musí vymotat prvé a rozflákat jí. A pak je tam ještě další věc, že on hodí nějaký okovy a vy jste připoutaný k místu a nemůžete se hnout, nebo na nějakou krátkou vzdálenost. A ta umělá inteligence první něco dělá, je, že mlátí do těch okovů, aniž by se bránila třeba nějak výrazně, mi přijde. Hele, Stream Elements, gladiátor. Better.